Zdar, znají to mraky z vás, ráno se probudíte a jste totálně nevyspalí. Poruchy spánku má 40% lidí, tak se dneska podíváme na to, jak se to vyšetřuje a jestli se s tím dá něco dělat. Dobrý den. Tak pane doktore, jsme ve spánkové laboratoři. Jaký jsou nejčastější poruchy spánku? Spánkových poruch je velké množství, ale nejvíc trpí lidé spánkovou apnoí, to je chrápání a zástavy dechu, anebo nespavostí. Spánkový apnoe, k čemu přesně jako dochází? Dochází k uzávěru dýchacích cest v oblasti kořene jazyka, měkkého patra. Vzduch nemůže proudit do plic, no, kysličuje se krev a to tělu samozřejmě vadí, takže se spouští celá řada reakcí a na konci je krátká probouzecí reakce. Tu krátkou probouzecí reakci tu pacient nevnímá, ale tělo si ji velmi dobře pamatuje. Během těch krátkých probouzecích reakcí nebo i při každé probouzecí reakci dochází k vzestupu krevního tlaku, vzestupu srdeční frekvence. No a když se to takhle neustále opakuje, tak ten tlak neustále kolísá, zvýší se, sníží se. Srdce, to je stroj, to je pumpa. No a každý stroj chce běžet pořád na stejné obrátky, takže když ho takovýmhle způsobem zatěžujeme nebo túrujeme, můžeme říct lidově, no tak mu to logicky škodí. To znamená, to je právě ten rizikový faktor pro rozvoj kardiovaskulárních onemocnění. Jak je to s chrápáním? Chrápáním potřebuje celá řada, některý to je kapnoe, ale je nějaký chrápání, který nevadí? No tak spíš asi pokud spíme s ložnicovým partnerem, tak víceméně každé chrápání vadí, ale chrápání samozřejmě neznamená spánkovou apnoe. Tam se vedou diskuze, jestli už to je škodlivé organismu nebo není to škodlivé organismu. Každopádně je to rizikový faktor, tedy pravidelné chrápání po celou noc. Jak vlastně se dá spánek zkoumat a jak umíte pomoct? Spánek se dá zkoumat mnoha způsoby. Za první si pacienta vyspovídáme, takže to už získáme obraz o tom, nebo můžeme získat obraz o tom, jakou chorobou pacient trpí. No a pak máme k dispozici několik vyšetření. Tady to polysomnografické vyšetření se dá trošičku zjednodušit, nemonitorujeme toho tolik a pacient ho může absolvovat doma. Tak můžeme asi na to moje vyšetření. Já bych teda asi preferoval spát doma, protože tady u vás bych se nevyspal asi vůbec, takže jak to vlastně provedeme, co to bude za vyšetření? Tak pokud tedy uznáme za vhodné spát v domácích podmínkách, protože opravdu existují některé choroby, které se takto choroby spánku, které se takto diagnostikovat nedají, ale u té spánkové apnoe je to naprosto v pohodě a k tomuto vyšetření stačí. Znamená to, že sestřička vás opatří takovým jednoduchým přístrojem, asi v populaci je známo třeba Holterovo monitorování tlaku, tak ten přístroj je o něco složitější, těch čidel a sond je o něco víc, takže to na vás během, dejme tomu, čtvrt půl hodinky sestřička nainstaluje, potom odcházíte domů, doma se s tím vyspíte, ráno si to sundáte a přinesete nám to zpět do ordinace, my to vyhodnotíme, no a potom si povíme, jak dopadly výsledky. Thank you.
nezpinkat. Zkusit spát, spím blbě normálně, myslím, že tady v tom se nevyspím vůbec, takže to bude asi díl o tom, jak jsem byl 8 hodin vzhůru. Držte mi palce. Pane doktore, přístroj jsem odevzdal, co tam vidíte, jak jsem se vyspal? Co tam vidíte, tak to musíte vědět vy, jak jste se vyspal, ale z toho našeho pohledu, když jsme to hodnotili, tak musím domnívat, že to úplně za moc nestálo. Toto je 10-minutový záznam a tady vidíme opakující se zástavy dechu. V tomto případě jsou to neúplné zástavy dechu, to znamená vzduch trošku do plic proudí, klesá i nebo snižuje se i dýchací úsilí a co je důležité, během toho sníženého proudu vzduchu ideálně nedochází k okysličení krve v plicích, to znamená klesá hladina kyslíku. No a na konci po nějakých těch 20-30 vteřinách už zjednodušeně toho tělo začíná mít dost, to znamená vede to ke krátké probouzecí reakci. Tady vidíme, že jste se trošičku pohnul, to vidíme na té aktivitě. V končetinách zintenzivnilo se dýchací úsilí na několik vteřin, to znamená vzduch začal proudit do plic. Tady vidíme, že ta hladina nebo to nasycení krve, nasycení krevních elementů kyslíkem stouplo a situace se po několika desítkách vteřin zase opakuje. No a vidíme, že během toho 10-minutového záznamu je tu nějakých zhruba 10 zástav dechu, to znamená, dejme tomu, každou průměru, každou minutu jedna zástava. To je hezký. A svědčí teda ten výsledek, protože se mě týká tady ta hrozná věc? Tak svědčí, protože se vás týká tato skvělá věc, protože je to velký pomocník a s takovou to tíží spánkové apnoe už pacienti tu léčbu víc než dobře tolerují a jsou víc než spokojení. Aha. Přístroj vytváří přetlak a tento přetlak je pomocí hadice a masky přenášen do dýchacích cest. A zase jsme si povídali, že ty dýchací cesty se vám zužují nebo uzavírají během spánku 30krát za hodinu. A ten přetlak způsobí, že ty cesty se neuzavřou, zůstávají otevřené. Aha. To znamená, neustále proudí vzduch do dýchacích cest, krev se může nerušeně okysličovat, to znamená, že ten spánek je bez probouzecích reakcí a mizí tam to riziko, nebo je eliminováno to riziko onemocnění srdce, cév a metabolických onemocnění, to znamená cukrovky druhého typu. Jo. Fouká, nebo dechá to vzduch, předpokládám, asi nemusím mít doma kyslík? Ne, zase je přístroj, nasává vzduch přes filtr, vytváří teda přetlak a pomocí hadice, kterou tady máme, je to přenášeno pomocí hadice a masky, je to přenášeno do dýchacích cest. Aha, to jsou hezký zprávy, tak vám děkuju. Tak co k tomu říct, no, spát zabalenej do kabelů není zrovna žádná lábuš, na druhou stranu vzhledem k ostatním dílům je to docela pohoda, protože se po vás chce jenom, abyste se vyspali a pomůže to nejenom vašemu okolí, aby se pořádně vyspalo, ale hlavně vám, takže neváhejte a dobrou noc, good luck. Zdar, tak to je další vyšetřený otvor a jestli vás zajímají další videa, klepněte na tohle nebo na tohle video, nastavte si odběr, ať vám chodí upozornění a napište mi do komentářů, ať můžeme něco podebatit, uvidíme se u dalšího videa.